My vás vítáme u dalšího dílu. Dnešním hostem je zpěvačka a herečka Kateřina Pechová, známá podivčí jménem Sedláková. My vás vítáme, dobrý den. Dobrý den. Krásný dobrý den. Stalo se vám po svatbě, že vás lidi neuměli zařadit kvůli tomu, že máte, že vás znali pod jménem Sedláková a ty jste Pechová? To se mi nestalo, naštěstí, ale stala se mi jiná věc a ta je vlastně celkem příjemná, že mi začali zaměňovat v novinách věk. Protože já mám vlastně jmenovkyni, kolegyni, dá se říct, i když se osobně neznáme, Kačku Pechovou, která je vlastně jako zprávařka nebo hlasatelka v rádiu. A já jsem si, nebo moji kamarádi mi začali psát, když třeba vyšel nějaký článek, jako jak to, že najednou mi píšou všude 25, protože jsem skoro o 10 let starší. No a tak jsem sama říkala, to je divný, já jsem jako nikde nenahlašovala jako změnu věku, nebo že bych jako tajila. A zjistila jsem, že právě tahle zmiňovaná Kačka Pechová je o 10 let ode mě mladší, nebo o 9. A asi zřejmě, když se hledají nějaké informace, tak se nám to tam takhle všechno pěkně zkombinuje a díky Kačce Pechové, mojí kolegyni, jsem tedy o 10 let omládla, takže jí děkuju. Tak to je krásný. Jo, já si nestěžuju. No, hereček vlastně si nechává svoje jméno, protože jsou takhle známí. Vy jste o tom nepřemýšlela? Ze začátku jsem nad tím trošinku přemýšlela, spíš pod variantou, jakože Kateřina Sedláková Pechová, pak jsem si říkala, no pane bože, to už bude jako podpis přes celou stránku, protože už jenom ta Sedláková je hodně dlouhá. A nakonec jsem si říkala, jako proč, jo. Mně se to líbí, to příjmení, a dřív to tak bývalo úplně jako přirozeně, že si ženy braly to jméno, dneska je možná víc trendy si nechat to svoje. Chápu, že i třeba taková zvučnější jména, já se zase jako nepřipadám úplně jako celebrita, tak třeba u těch zvučnějších jmén možná se to i víc hodí, že si ho nechají to svoje, ale u mě to bylo strašně přirozený, že si vezmu to manželovo. Moji to vždycky ještě třeba ty herečky zkrátějí, takže vy jste byla Kateřina Pech. Pecha Sedláková, jo, nebo ano. Nebo Pecha vlastně. A to jsem už vůbec, to jsem si říkala, no to už na mě tady to jsou moc takový jako novoty, já jsem trošku staromil, takže já jsem úplně spokojená. Vy jste v roce 2005 bojovala o titul Miss, kde jste patřila mezi favoritky. Co si myslíte, že se pokazilo? Já si myslím, že se nic nepokazilo, že spíš, co si já takhle ještě pamatuju, už je to sice hodně dávno, ale to byl první ročník, který vlastně založila Michaela Maláčová. A ten ročník byl zajímavý i v tom, že tehdy o té vítězce nebo hlasovali oni diváci přes SMSky, že mohli posílat textovky. Vlastně prvních šest dívek, které se dostaly do toho nejužšího finále, kde jsem teda taky byla, tak vlastně o těch rozhodovali už diváci. A tam už si myslím, že to bylo buď o sympatiích, jak asi na diváka někdo působí v té televizi, nebo o tom, jestli třeba kamarádi posílají SMSky a tak dále. Takže tam jsem to vůbec nebrala jako prohru nebo nějaký zklamání. Já jsem byla naprosto nadšená, že jsem se probojovala takhle daleko. Splnila jsem si svůj dívčí sen. Hrozně moc jsem si to užívala, takže pro mě to vlastně bylo takové malé vítězství, i když jsem se neumístila. A myslíte si, že vám účast v soutěži v něčem pomohla? Určitě. Já si dokonce trošku i troufám říct, že mě nasměrovala lehounce tam, kde jsem teď. Protože díky Miss jsme měli možnost se zúčastnit natáčení filmu Rafťáci. Ano. Protože tehdy Vojta Kotek vlastně moderoval tu Miss přímo a díky němu jsme se dostali prostě k natáčení. A já jsem si pamatuju, byla úplně nadšená vždycky, když třeba byla pauza mezi natáčením, tak ostatní holky šly na kávu, povídali si, já jsem tam zůstala a sledovala jsem vlastně herce, kolegy, sledovala jsem, jak probíhá to natáčení a vybavuju si, že jsem z toho byla, když to řeknu tak lidově, perplex a uvědomila jsem si, že bych se chtěla jako dostat hlouběji tady do toho. I když jsem zpívala od malička, i když jsem, já nevím, třeba chodila do divadla s rodiči a byla jsem jakoby vedena tím uměleckým směrem, tak myslím si, že díky natáčení Rafťáků to byl jako zlom, kdy jsem si řekla, že to chci jít i studovat. Jak na to reagovali vaše rodiče? Kladně, protože moje mamka ta taky od malička chodila do dramaťáku a recitovala. Tatínek je jako hudebně nadaný, hraje na několik nástrojů, zpívá, takže tam to bylo takový přirozený, že zrovna v tomhle oboru mě vlastně podporovali. A když jste nastoupila do Miss, nebo chtěla jste se stát krásnou ženou toho roku, jak na to reagovali vaše rodiče?
Zase kladně. Zase kladně. Já vám taky prostě ohromný... Nás podporovali. Jo, vždycky. Já si myslím, že i kdybych se rozhodla pro cokoliv jiného, tak by mě podporovali. Já mám prostě štěstí asi na rodiče, bych řekla především. Prostě jsou to hodně jako otevřený, přející lidi, kteří jako vědí, že když si chce člověk plnit sny, tak za nima musí jít. Mm. To je ta jediná možná varianta. Takže mě jako opravdu vždycky ve všem podporovali. Ať jsem chtěla něco studovat nebo si vyzkoušet třeba přesně tu mis, tak ta maminka s tím tátou i s nevlastním tátou, protože mám jako rozvětvenou rodinu, když bohužel nevlastní tatínek už nežije, tak mě hrozně moc ohromně podporovali a já jsem jim za to do dneška neskutečně vděčná, protože díky nim jsem vlastně tam, kde jsem. Vy jste si zahrála i v několika videoklipech, například u Terezy Kernlové, kde jste si zahrála partnerku Andreji Růžičkové, Krestešové. Jak se vám hrála lesbická scéna? Moc dobře. Jako ještě s Andreou Krestešovou, s tak překrásnou herečkou, vůbec jsem ani nepřemýšlela, když to řeknu teď jako na rovinu, jako je, že to je lesbická scéna. Pro mě to bylo naprosto přirozený, protože já mám kolem sebe i spoustu kolegů gejů i lesbičky a vlastně pro mě to je strašně přirozené prostředí. Já to neberu jako něco nevšedního. Takže pro mě to bylo tak přirozený a ještě říkám, ta Andra je nádherná žena, takže já jsem se spíš trošku jako styděla, jo? Že jsem byla taková jako nesvá, aby jí se dobře točilo se mnou, ale bylo to úžasná zkušenost a i Tereska Kernlová byla bezvadná. Dodneška na tom zrada vzpomínám na tenhle videoklip. A nebála jste se pak hejtů od lidí? Protože víme, že lidi dokážou být jako... Určitě jako v dnešní době teda. Tehdy to ještě mám pocit tak si, nebo tehdy nebyl, podle mě totiž tak, nebyly tak rozjeté sociální sítě. Právě. Takže si neumím představit, možná, kdybych ten videoklip točila teď, jak by lidi reagovali, ale tehdy jsem opravdu nic, absolutně nic negativního nezaznamenala. Ale co se týče těch sociálních sítí, tak v dnešní době mě to začíná až děsit. Kolik hejtů, kolik nenávisti, kolik urážek tam jako čtu. Myslím si, že je dobře. Zaslechla jsem, že snad jako legislativa by se měla už jako proti tady tomuhle začít celkem ohrazovat a že už by měly být nějaké tresty za to, takže doufám, že to tak opravdu bude, protože často mě to neskutečně děsí, co jsou lidi schopní napsat a jak ublížit. Ono se vlastně v současné době projednává, že ty manželé můžou být jakoby, prostě manželé, ano, se projednává o ten sňatek, ano, manželství pro všechny. Vy byste ten návrh podpořila? Určitě, jednoznačně. Myslím si, že by nemělo rozhodovat o tom, kdo jakého pohlaví a jako jestli spolu soužijí dva muži nebo dvě ženy, že by to vůbec nemělo rozhodovat o tom, jestli třeba si můžou osvojit děťátko nebo jestli nemůžou být manželé. Myslím si, že tohle je kravina, jestli tohle vůbec někdo řeší. Já tomu nerozumím. Proč? Proč to lidem vadí? Nerozumím tomu. Někteří poslanci to vlastně přirovnávají i k pedofílii nebo vlastně styku se zvířaty, jo, takže... Ano, bohužel jsem četla i tyhle články a i jsem samozřejmě četla spoustu reakcí na to a jak říkám, já si stojím za svým názorem, pro mě je člověk jako člověk, ať je fialový, růžový, strakatej nebo jakýkoliv pohlaví. Je to prostě lidská osoba a každý má právo na to plnohodnotně žít. To je hezký. Zpátky k vaší kariéře. Vy zpíváte i s Bárou Polákovou. Jak vaše spolupráce vznikla? Krásně, v divadle. V mém milovaném divadle. My jsme se vlastně potkali na muzikálu Lucie, který se hrál v Karlíně, což byl pro mě ohromně zlomové zase, protože já jsem dokončila studium na JAMU v Brně, kde jsem studovala muzikálové herectví. A jako úplně první angažmá jsem získala hned v Karlíně jednu z hlavních rolí právě v tomhle muzikálu. A pro mě to bylo, já doteď na to vzpomínám, já si pamatuju, že jsem přišla na první čtenou zkoušku a já jsem měla normálně teplotu, horečku. Já jsem přišla domů a i jsem se jako opravdu měřila teploměrem, protože jsem si říkala, no to není možný, jako na mě něco leze, ale opravdu z toho adrenalinu, z toho stresu, kde najednou sedíte, kde jste jako ve škole a během hodiny nebo dvou přijedete z toho Brna na tu čtenou zkoušku a sedíte vedle pana Rodena, vedle Pavla Lišky, vedle Martina Písaříka, vedle Báry Polákový, vedle Lukáše Vaculíka a teď prostě se úplně třepete, snažíte se teda vypadat, že jste úplně v pohodě, že jste na tohle každý den zvyklý. A vlastně opravdu jsem z toho měla zvýšenou teplotu, z toho adrenalinu, z toho stresu. Ale byl to tak neskutečně zlomový projekt pro mě, kde jsem se právě seznámila s Bárou a díky tomu jsem s ní začala i spolupracovat v kapele.
kde jsem dostala první takovouhle příležitost a dodneška působím v hudebním divadle v Karlíně a vlastně i jsem získala spoustu skvělých přátel. Třeba, jak jsem zmínila, i Martina Písa říká, my jsme dodnes jako opravdu dobří přátelé, jezdíme spolu i na dovolený. S Barou jsme taky přátelé, takže prostě neskutečně zlomové to pro mě bylo, ta Lucie. A i s tou Barčou právě tam vznikla ta spolupráce, abych neodcházela od otázky, kde jí napadlo mě oslovit, když byla pozvaná do Malostranské besedy. Teď už si přesně nevzpomínám, co to bylo za pořad, ale měla tam vystupovat a zpívat. A poprosila mě, jestli bych s ní tam nezaspívala jednu písničku právě z muzikálu Lucie. A já jsem jí tam dělala druhý hlasy. A potom už to šlo tak ráz na ráz, protože vím, že jí oslovil Suprafon, že by chtěli natočit desku. Ona teda začala skládat si kapelu a oslovila mě, jestli bych nechtěla být její součástí, co se týče těch vokálů, a jsem tam dodnes. A je to neskutečná jízda. Hrozně mě to baví, já už se těším a doufám, že v létě nás čekají nějaké koncerty. Jaká je Bára kolegyně? No, třeba co se týče divadla, tak úžasná. Ona je, ale i co se týče jako kapely, ona je velký perfekcionista. Opravdu si dává na všem záležet. Všechno do detailu rozpracuje, propracuje, hodně se na všechno soustředí a zároveň je i velmi kolegiální, že vnímá toho člověka, takže mě baví i co se týče třeba improvizace a i na jevišti, když zpíváme, vzniká spousta jako samozřejmě zajímavých momentů. Mně vypadne text, jí vypadne text, z kapely se samozřejmě jaký může v kapele něco přihodit, takže to jsou momenty, který mám vlastně ráda, protože když je právě někdo takhle kolegiální, tak vás to nikdy nenechá a můžou naopak vzniknout i zajímavý momenty, zajímavé věci. Co vás baví víc? Zpívání anebo hraní nebo obojí jakoby muzikál? No, já to mám tak. Divadlo je absolutně moje srdcovka. To je prostě můj život. Jak říkám, jako práce je můj koníček zároveň, protože já tomu i nerada říkám, jako, že to je práce vlastně. Nějak mi to nejde přes pusu. A ty koncerty nebo to zpívání je pro mě něco navíc. Protože já se přiznám, že jsem se nikdy moc ve zpěvu nedůvěřovala. Pro mě to vždycky byla taková ta, jako když se na muzikálu vlastně učíte ty tři složky, herectví, zpěv a tanec, tak ten zpěv tam jsem si vždycky nejméně důvěřovala. Nevím proč, nikdy mě nikdo neschazoval, nebo mě jako nedával najevo, že bych vlastně byla špatná, ale já to tak mám. Takže pro mě spíš i to zpívání s kapelou je jako něco za odměnu, taková prostě radost, takový jako koníček, opravdu, opravdu jo, protože tam si nedělám ambice, nikdy jsem netoužila být solovou zpěvačkou, ani vydávat alba, vlastně držím se tak jako při zemi a mám to opravdu jako koníčka. A trpíte trémou? Určitě. Jo. Určitě jo, ale zároveň mě ta tréma vlastně dá se i mým jako hnacím pohonem. Mm-hmm. Jak kdybych ji neměla, nebo když ji nemám, což se občas výjimečně stane, tak jsem z toho vlastně v šoku a i to představení je potom takový, je trošku horší, mám pocit, jako z mojí strany, že mi ta tréma dodává prostě určitou energii, ten adrenalin mě vyburcuje a je to vlastně ta zodpovědnost, že vy víte, že to neberete na lehkou váhu, že opravdu furt tam ta zodpovědnost je, aby to bylo dobrý, abyste nezapomněli text a abyste toho diváka pobavili, aby si odnesl prostě příjemný pocit, takže trému určitě mám. A když jdete na to jeviště, jdete tam s tou trémou, nebo se snažíte dělat nějaké cvičení, které vás jakoby toho má zbavit? Já tam jdu s tou trémou, ale je zvláštní, že spousta lidí mi tvrdí, že by to vůbec nepoznalo, že ji mám. Takže asi dobře klamu tělem. Ale určitě, než jdu vždycky na jeviště, tak si dělám pár rozmlouvacích cvičení a potom ještě si tak jako rozhýbu bránici a snažím se třeba celé to tělo tak jako probrat, udělat si, já nevím, když třeba pozdrav slunci, nebo se rozhopsat na místě, trošku se tak jako zahřát a probudit se, dostat se prostě do té ráže, trošičku být jako nabuzená. Já trošku zabrousím do toho soukromí. Vy jste si v září 2019 vzala svého manžela, Petra Pechu. Poznali jste se v divadle? My jsme se poznali už na škole, na JAMU. Jo, vy jste se už my jsme spolu 11 let. To je jako, pro mě to je taky v dnešní době neskutečný a moc si toho vážím, že jsem vlastně měla možnost jako poznat takovýhleho člověka, parťáka. A my jsme se seznámili vlastně v prváku na JAMU, my jsme spolu chodili i do třídy, ale musím říct, že to nebyla taková ta láska na první pohled. Naopak si do dneška pamatuju, on byl hrozně, on je teda takový extrovert, a byl středem pozornosti, vždycky vyprávěl vtipy, všude ho bylo slyšet.
A jsem si zprvu říkala, ježišmarja, ten je trapný, jo, jakože vlastně mě něčím jako zaujal, ale na druhou stranu mě jako vadilo, jak ho je všude moc. A paradoxně postupem času v tom prváku se z nás stali tak dobří přátelé. My jsme spolu začali chodit do kina, na kafe, rozebírali jsme spolu tehdy ještě nynější, jako ty tehdejší teda vztahy, co jsme měli. A opravdu jsem ho brala jako kamaráda. A samozřejmě, ale jak jsme spolu začali toho času trávit hodně a víc, tak se to zlomilo a vybavuju se do dneška moment, kdy jsme se třeba dívali na film jako kamarádi a mě tak jako blesklo tou hlavou, jako kež by se mě jako dotknul nebo chytil mě za ruku nebo něco. A vždycky jsem se za to hrozně pak jako peskovala, vždyť je to jako kamarád. No ale samozřejmě to se brzo zlomilo a oba jsme si jako vyjevili ty city, protože to měl podobně a taky se mi to jako styděl říct, že nechtěl taky narušit to přátelství. A od té doby jsme spolu. Vy jste říkala, že vás taky něčím okouzl. Čím vás okouzl třeba jako poprvý? Právě paradoxně tím, čím mě vadil. Jo, takže... Je to opravdu je to zvláštní, ale tím, jak ho bylo všude hodně a jak byl... On má zvláštní dar lidi rozesmát. Já jsem třeba nikdy s žádným partnerem, co jsem byla před ním, nezažila takový záchvaty smíchu, až by mě jako opravdu dva dny potom bolelo břicho. Takže to je pro mě neskutečná jako u něho schopnost takhle lidi rozesmát, dokázat je pobavit. Je to prostě takový jako pozitivní, příjemný člověk a to si pamatuju, že mě úplně jako zarazilo i v té první chvíli, ačkoliv, jak říkám, mě to chvilku vadilo, protože ho bylo moc. A asi jsem na to jenom nebyla zvyklá, ale naopak teď zpětně vím, že to je to nejlepší právě, co mě potkalo, no, protože se fakt nenudíme. Takže se smějete i doma. Jo, určitě. Smějeme se i doma, samozřejmě po těch 11 letech už se známe opravdu jako skrz naskrz a bylo spousta krizí a je, občas prostě samozřejmě jsme jako normální každý pár, nejsme žádná dokonalá dvojice, ale je pravda, že ten humor a ten smích tam je prostě dodnes a doufám, že bude na pořád. Jak probíhaly zásnuby, jestli se na ně vzpomínáte? No je, vzpomínám. On je Pěťa totiž i velký romantik ještě ke všemu. A já jsem naopak takový ten typ ženy, co jako paradoxně v hloubi duše strašně touží po té romantice, ale na povrch je jako, no jasně, dobrý, v pohodě. Taková jako, že mám pocit, hlavně aby jako ta slupka moje jako se nějak příliš nerozevřela a nebyla moc citlivá, tak všechno tak jako schodím. A on právě si připravil ty zásnuby na Štědrý den. Což bylo nádherný, protože oba milujeme Vánoce, milujeme, jakoby opravdu prožíváme. No, jako fakt já se to nestydím, jak každý říká, Vánoce, to je prostě strašný stres a všechno. Já my už to milujeme. Poslouchám koledy. Jo, my taky. My si pouštíme Michaela Bubleho, on má úžasné swingové vánoční CDčko a to my už jedeme přesně od půlky října, už to jedeme a dva měsíce to hraje v autě nebo doma. Takže my zbožňujeme Vánoce a bylo nádherný, že jeho napadlo to udělat právě na ten Štědrý den, kdy jsme spolu ještě trávili úplně první Vánoce, protože on jak je ze Slovenska, tak jezdíval domů na Vánoce a já jsem byla zase se svojí rodinou tady. A tohle byly naše první společní Vánoce a on mě právě požádal zrovna na ty Vánoce o ruku. Samozřejmě teda to nebylo pod stromečkem, šli jsme jakoby před štědrovečerní večeří na procházku, jakože vzal mě na Letné, nahoře tam, jak je vlastně to kivadlo, protože my jsme dlouhá léta bydleli na Letné a rádi jsme tam chodívali, tak tam mě požádal o ruku, tam poklekl, opravdu poklekl, dál prstýnek, dokonce si pamatuju, že snad i měl vzadu v kapse telefon a pustil i nějakou jako hudbu, aby to podpořil a mě to totálně rozhodilo a byla jsem strašně v šoku, protože si přiznám, že teda na ten Štědrý den jsem to nečekala. Teď jsme byli rok zavření doma, nelezli jste si už trochu krkem? Já myslím, že naštěstí ne. Ale samozřejmě si ty situace stávají. Ale u nás to je i když není i jakoby korona, jo. I občas si prostě lezem krkem i když jako je všechno v pořádku. Ale my jsme se naopak hodně podporovali, protože samozřejmě pro nikoho z nás to nebylo jednoduchý. A myslím si, že tím právě to bylo výjimečný, že jsme se spíš snažili podporovat, než si ještě jako přihazovat polínka do ohně a jako navzájem se nějak jako štvát. Takže my jsme se spíš jako, mám pocit, že nás to více semklo, že jsme tak jako víc drželi při sobě než obvykle, protože v tom normálním režimu jsme byli oba hrozně rozlítaní a stávalo se často, že jsme se i nepotkávali ani doma pomalu, protože Peťa začal i zkoušet v Ostravě a teď třeba tam i musel samozřejmě přespávat, protože hráli druhý den představení. Takže nás to opravdu spíš jako znovu jako semklo blíž k sobě. Jak vy celkově nahlížíte na situaci kolem nás?
Tak snažím se... Na ty všechny změny ve vládě, ty opatření... Ty restrikce přísný. No, 65. vlna. No, já se snažím pořád jako nepropadat nějaký panice nebo zbytečně si jako nedělat nervy právě kvůli každému novému opatření. A možná to je ale i tím, já jsem na podzim chodila jako dobrovolník přímo do nemocnice, tady vlastně pod Petřínem k milosrdným sestrám, jako dobrovolník na covidový oddělení. A možná díky tomu, jak jsem mohla nahlídnout do toho zdravotního prostředí, kde to opravdu bylo na doraz, tak jsem přestala jako furt nadávat na všechno a přestala jsem si stěžovat, protože jsem věděla, že jsou mnohem horší situace a lidi jsou na tom mnohem hůř. A začala jsem spíš teda takhle pomáhat a věřit v to, že bude líp. A ono už to, mám pocit, je, že už se začíná jako blízkat na lepší časy. Samozřejmě to nechci zakřiknout, ale snažím se prostě spíš všechno nebrat negativně, ale zkoušet to jako posouvat na tu druhou stranu. Ačkoliv někdy jsou opravdu i třeba ty změny těch ministrů zdravotnictví, to už je opravdu jako kocourkov, ale právě zase snažím se spíš jako si říkat, hele, není si tím nervy, to prostě je zbytečně, jako sobě tím nepomůžeš, nikomu tím nepomůžeš, ale někdy je to ostuda, trošku se spíš stydím za to, co se tady děje. Vy jste tedy nemohla vykonávat svoji práci, nemohla jste hrát, nemohla jste zpívat, co jste dělala? No já jsem si právě takhle hledala pořád nějaké zaměstnání v jiném oboru. Úplně začalo to vlastně tehdy v březnu nebo v dubnu, když se poprvé vlastně ta korona tady k nám dostala, tak já jsem si našla práci v obuvi dětské a pracovala jsem jako prodavačka v obuvi. Asi do prázdnin, do léta, protože potom jsme mohli zase chvilku hrát a chvilku jsme se mohli dotknout té naší profese. A pak zase právě na podzim, kdy to znova skončilo, jsem se vrhla jako dobrovolník na to covidové oddělení, kam jsem chodila až do ledna tohoto roku. A teďka od ledna jsem jako asistent pedagoga na základní škole ve druhé třídě. To mě strašně moc baví a moc si to užívám. A já říkám, že jsem si vlastně splnila tady tím vším takový moje dětský sny, protože já jsem jako malá chtěla dělat sestřičku v porodnici, tak sice jsem nedělala v porodnici, ale dostala jsem se trošku do toho zdravotnictví. A chtěla jsem vždycky i dělat paní učitelku ve školce. Zase není to školka, ale jsem prostě s dětma a je to úžasný, takže opravdu všechno zlé je k něčemu dobré. A nechtěla byste učit někdy v budoucnu? Asi ne. Mě tady to strašně vyhovuje, že jsem vlastně jako asistent, protože ten pedagog tam má pořád samozřejmě jinou funkci a takhle mi to naprosto vyhovuje. Nevím, třeba až budu starší, třeba za 20 let, možná budu mluvit jinak, ale teď určitě jsem spokojená tak, jak to je a neměnila bych to. Vy jste začala být i hodně aktivní na sociálních sítích během pandemie a dokonce i s manželem natáčíte různá videa. To je ten jeho humor právě. Plánujete to dopředu nebo to vždycky je spontánní akce? No, já si přiznám, že já jsem jako strůjce tady vlastně toho všeho, protože můj manžel až tolik neholduje těm sociálním sítím jako já. A já se tím zase netajím, mě to opravdu baví. Já jako třeba ráda čtu knížky, jak já nevím, ráda zpívám, tak ráda prostě občas i sdílím nějaký obsah na sociální sítě. A našla jsem si v tom fakt jako, když mám volný čas, tak jako takovou zálibu. A ty videa vznikají fakt spontánně, že třeba jdem často v parku, že máme pejska, tak chodím hodně na procházky a najednou mě něco napadne, teď to s ním začnu řešit. A bohužel jsem ten typ, že hned potřebuji, aby to bylo už skoro jako hotový a natočený. A on je tak úžasný a trpělivý, že to kvůli mě často udělá, ač třeba nemá čas nebo potřebuje dělat spoustu jiných věcí. A někdy se právě kvůli tomu i pohádáme, protože já mám pocit, že přece jako to nemůžeme odkládat, že když ten nápad mám teď a je čerstvý a mám to v té hlavě, tak to musíme hned udělat. Takže on je fakt jako svatý muž a často mi vyhoví a natočíme to buď ten den, kdy mě to napadne, nebo samozřejmě jako pár dní na to, ale málo kdy se stane, že bych jako měla sepsaný seznam, co bych asi chtěla dělat a postupně jsme to točili. Většinou to je fakt spontánní. Je výhoda mít doma herce? To nevím. Jestli tak, že takhle víc jako blbne, že kdybyste byla s někým jiným. Já si myslím, že on i kdyby nebyl herec, tak by takhle blbnul. Jo. Já si totiž myslím, že to není o tom, jestli je člověk herec, ale že to je nějaká jako jeho naturel. A Peťa je opravdu od malinka takový, protože když mi jeho maminka nebo rodiče celkově vypráví příhody, co dělal jako malý, tak si myslím, že to v něm je prostě, i kdyby byl třeba automechanik, tak bude prostě takovej svůj, praštěný a bude rád středem pozornosti i třeba v té dílně mezi chlapama. Takže si myslím, že to není o tom, že to je herec, ale že to prostě je v něm.
Dáváte si třeba i herecký rady nebo připomínky? Jo, to jo. To jo, ale samozřejmě zase jsme takový, že spíš, když... Takhle, já nerada dávám nevyžádaný ty připomínky nebo rady, takže když on za mnou přijde a zeptá se mě, jaký to bylo, nebo co si o tom myslím, tak mu moc ráda jako dám ty rady nebo připomínky, nebo se o tom prostě pobavíme a mám to stejně i s ním. Ale někdy se stává, spíš když to je z té jeho strany, že já se ptám jeho, co on na to, tak se někdy i pohádáme, protože je hodně kritický v tom, že on sám do divadla moc nechodí. Jako není to třeba jako jeho záliba, že by opravdu ve svým volným čase si šel sednout do divadla a díval se na kolegy. Když to já to takhle třeba mám. A proto je i trošku víc, si myslím, kritičtější a já to nikdy neumím úplně přijmout jako s takovým klidem. Prostě samozřejmě i taková ta ješitnost tam maličko je z mojí strany, takže někdy se stane, že se spíš pohádáme, on mi pak říká, víš co, tak se mě na nic neptej, já ti radši nic říkat nebudu. No. Takže to někdy tak dopadá u nás. Učíte se třeba i navzájem texty? Taky. Ale zase, já nerada hrozně se s ním učím texty, já nevím proč. Jsem mu hrozně kouhla. Ale já prostě, protože on si vybere chvilku, jo, si představíte, je večer, vy jste třeba po té vaně, po té koupili, jdete, já miluji knížky, takže já si jdu jako lehnout do té postele, takhle si vezmu tu knížku. Prosím tě, vyzkoušíš mě z toho textu? A mě vždycky může jako bouchnout hlava, protože vím, že když mu řeknu, že ne, tak je to ode mě vlastně hnusný, protože pro něho to je důležitý, je to jeho práce, živí nás to oba vlastně, takže bych byla sama proti sobě. Ale opravdu si vybírá ty nejnevhodnější momenty, takže mě to spíš jako obtěžuje v tu chvilku, ale udělám to. Proto lásko. Mu to, a důrazně mu to samozřejmě ještě jako dám najevo, že mě to teda ale strašně není příjemný, ale udělám to, takže jako takhle to často vypadá. A on naopak, když chci já, tak vždycky jako je hodný, nikdy neremcá, takže jako fakt je svatý muž. Chtěla jsem se zeptat, jak je žití s herečkou, ale... Já si myslím, že i když já, jak ho znám, tak on by vám určitě řekl, jaká jsem úžasná a skvělá, ale já vím, že to se mnou je někdy strašně náročný a těžký, protože jsem určitě jako spousta žen jako náladová, citlivá, až přecitlivělá, musí si dát pozor, jak mi co řekne, takže si myslím, že to není úplně jako procházka růžovým sadem, ale možná i právě tím to je třeba zajímavější pro něj. My jsme na náš Instagram dali takovou výzvu, aby se vás, fanoušci, zeptali na otázku. A zeptal se někdo? Ano, vybrali jsme jich pár, myslím, že jich tam bylo 18, ale vybrali jsme ty nejzajímavější. Tak. Tak první otázka je, máte hezké vlasy, chci taky takové, co mám dělat? To mě taky zajímalo. Já za to děkuju svým rodičům, takže jedině, nevím, to jsou geny teda zrovna u mě, ale já jsem teď právě na Instagramu i rozjela díky jedné mojí známé, která má Instagram, kdyby to právě někoho zajímalo, Curly Myself. A to je Renatka Stiborová, která má Instagram právě o kudrnatých vlasech. A ona sama má e-shop, kde jsou přípravky jenom pro kudrnáče, všechny možné doplňky a tak dále. A díky ní jsem objevila metodu, zní to trošku krkolomně, Curly Girl Method. Prostě metoda pro kudrnatý holky. A tam jsem se naučila trošku líp o ty vlasy starat, protože ono s těma kudrnatýma vlasama, no to sice vypadá krásně, ale ta péče je docela náročná, aby to teda vypadalo a neměl člověk na hlavě vrabčí hnízdo. Takže kdo má chuť nebo jako zájem se dozvědět víc, tak určitě doporučuji tady Renatku a Curly Myself. Neříkala jste si někdy to, proč nemůžu mít rovný vlasy a tohle to, že je to, že? Určitě, hlavně jako malá si pamatuju, protože. Promiň, mami, já to všude zmiňuji, ale mě mamka prostě jako malou česala tyhle vlasy. Takže když učešete tyhle vlasy takhle zasucha, tak to udělá jako ohromnou helmu. A já jsem s tímhle chodila jako na základní školu. Prostě celých třeba 7 let, protože pak už jsem si sama objevila trošku, jako jak se starat. A ona to nemyslela zle, jenom nevěděla právě, jak se starat o ty vlasy. Takže určitě jsem si několikrát řekla, kež bych měla rovné vlasy. A ještě nejlíp takový ty až do pasu, nádherně lesklý. Ale člověk pak spíš objeví, že je rád za to, co má, protože je to zase výjimečný, je to něco jiného. A když se ještě naučí právě o ně správně pečovat, tak se naučí ty vlasy mít i rád. Nebo u mě to tak bylo. A většinou mu ani stíno nezbývá, že jo? Je to tak. To jedině nějak, že bych si to jako každý ráno žehlila, no, a to právě. Bych se asi zbláznila, protože ono jako to zabírá tolik času, že obdivuju vlastně každého, kdo to je schopen dělat. Fakt jo. Co nového plánujete do budoucna?
Třeba s tou Bárou Polákovou nějaké nové projekty? No, já doufám, že budou hlavně ty koncerty teď v létě, protože se něco rýsuje, ale já to nechci zakřiknout. Samozřejmě v tom diáři se jako objevují ty koncerty, ale bohužel v dnešní době nikdo neví nic, takže já se netroufám tvrdit, takže doufám, že ano. A myslím si, že se rýsuje i nějaká nová deska právě, ale taky to nechci zakřiknout nebo prozrazovat, takže to se necháme překvapit. A potom právě plánujeme, a to taky nechci trošku zakřiknout, ale právě s tou zmiňovanou Renatkou z Curly Myself, takovou knížku vlastně pro všechny kudrnáče o kudrnatých vlasech, a takovou příručku právě. Tak doufám, že to všechno dopadne, že to klapne a že budeme moc potěšit právě všechny faninky a fanoušky kudrnatých vlasů. Budeme držet palce. Děkuju. Jaký je váš oblíbený film nebo seriál? No tak seriál jednoznačně Sex ve městě. I když už je to strašně starý seriál a nevím, jestli třeba dnešní generace ho vůbec zná, nebo jestli vy ho znáte, jestli jste o něm někdy slyšeli. Ale Sex ve městě prostě pro mě nestárnoucí klasika. A co se týče filmu, tak mám hodně ráda jíst, milovat a meditovat. No. Teď jsem to možná řekla v obráceně, to je jíst, meditovat, milovat. Kde hraje vlastně úžasná Julia Roberts, kterou já osobně teda celkově zbožňuji jako herečku. Takže to jsou takové moje favority, u kterých kdykoliv si tady tohle zapnu, ať je to ten seriál nebo film, tak se mi udělá moc hezky, je mi dobře, uklidním se u toho, když mám nějaké starosti, odpočinu si. A vlastně celkově touhle dobou teď potřebuju přesně takovýhle filmy a seriály, jaký oddechovky. A máte i nějaký oblíbený seriál, co se týče jako teďkom v České republice, co tady u nás běží? No já jsem ráda sledovala, právě s mým mužem jsme rádi sledovali Lajnu. Jestli znáte, kde vlastně hraje Jirka Langmajer, takovýho trenéra hokejovýho. To je bombastický, takže kdo neviděl, doporučuju. To je taky přesně, jako člověk se pobaví, zasměje, napsal ho skvělý Petr Kolečko, který napsal třeba i Okresní Přebor, takže jako jestli máte rádi tady tenhle typ humoru, tak fakt Lajna je perfektní. A ještě se mi moc líbil nedávno na České televizi takový, jako to byl myslím 3 nebo 4dílný seriál o Boženě Němcové, tak to bylo bezvadný taky. A Slunečná nebo Ordinace? To bohužel nesleduju. Že jsem jediný. Ne. Mně se třeba líbil, teď byl, nevím, teď přesně stupo na Nově nebo na Primě, ale líbil se mi moc seriál Anatomie života. Viděla jsem pár dílů, nebohužel jako všechny, ale to se mi moc líbilo, takže jako já si myslím, že bychom ani jako neměli odsuzovat tady tyhle jako český seriály, protože to neznamená, že nemůžou být kvalitní nebo dobré. Nebo přesně, když člověk si u nich odpočine a má to třeba i něco, na co se těší, tak si myslím, že tak je správně. Prostě, že pro spoustu lidí jako po tom náročným dni, kde se třeba v práci opravdu byli ve stresu, to, že si přesně zapnou třeba tu Slunečnou a vědí, že to je pro ně ta hodina toho klidu, tak je to skvělý. Tak to splní ten účel, prostě je to tak, má to tak být. V čem byste si chtěla zahrát? No, třeba divadlo? Divadlo určitě jednoznačně, to miluju, to je, jako, jak jsem říká, moje láska. A s mým mužem právě bychom měli nazkoušet v nejbližší době Svatební cestu do Jilí, což je takový český starý film s Libuškou Šafránkovou a panem Abrahamem. Tak doufám, že na to dojde, ale zase nevíme. Ale měli bychom snad na podzim už jako hrát. A jinak bych si ráda právě i zahrála třeba v nějakém seriálu. Já potom toužím strašně jako let, ale většinou dostávám spíš ty epizodní role, za což jsem taky vděčná. Ale doufám, že se jednou štěstí usměje třeba i na nějakou větší roličku. A budu za to moc ráda i třeba z toho zdravotního prostředí by mě moc bavil seriál určitě. Vy už jste zmínila, že ráda čtete knihy. Tak tady se někdo ptá, jaké? Já jsem takový typ čtenáře, že nemám jako vyhraněný styl. Já si ráda nechám doporučit a ráda si přečtu i jakoby třeba žánr, který, já nevím, já čtu od detektivky po dobrodružné, po historické romány, nebo Harryho Pottera, až trošku jako třeba i pohádkovější fantazy, takže já nemám vyhraněný styl, ale třeba teď jsem dočetla od Karin Lednické Šikmý kostel, druhý díl, a to třeba naprosto doporučuju. Mám ráda hodně český autory, mám ráda právě ještě Zuzanu Katalpu, mám ráda Radku Třeštíkovou. Tak ráda. Takže jako já opravdu nemám vyhraněný styl a moc ráda si vždycky nechám doporučit o někoho. My jsme u konce, moc vám děkujeme, že jste si na nás udělala čas a přejeme vám hodně dobrých kšeftů do budoucna. Děkuji, bylo to moc příjemný, děkuji vám. Mějte se krásně. Taky. A my se loučíme i s vámi a budeme se těšit zase za týden. Na viděnou.